Jsem nastoupil a přelomil jsem se roku na půl. Jsem vystřelil, tak jsem se otočil, Frára jsem trefil do nosu, všichni k němu, vole, já tam ležel na té zemi, ty vole. Přišel za mnou doktor, a mi udělal tu ruku, říkám, to je brňavka, říkám, ti do píči, ty vole. A říkám, tak jde do nemocnice, ne, já mám grilovačku, vole. Nejlepší střelec Vansdorfu tam vytáhl nůž na trenéra golmanu během tréninku. A začal ho honit po areálu. Vážný, to byl Juventus Turín, s Pavlem Nedvedem, který mi volal, a Eintracht Frankfurt. Takže tady ty dva kluby byly vážný a stačilo jenom mě říct, jo, nebo ne, na jeden nebo druhý klub. Tak my vás všichni zdravíme, děkujeme moc krát, že sledujete Hero Hero. Na co se můžete těšit? Na hosta Martina Fenina, probrali jsme vlastně jeho celou kariéru záživnou, jeho různý kauzy, jak třeba griloval a griloval tak, až že mu trošku hořelo byt. Nebo jak... vypadnutí z toho okna, ale fakt zajímavý příběhy jako úplně z jiný stránky a já jsem všechny ty příběhy znal, ale poprvé jsem je slyšel vlastně z Martinova pohledu a musím říct, že jsem byl fakt překvapený. Jako, to znám fakt dopodrobně. Vzhledem k tomu, že má vycházet knížka o všech tady těch průserech, tak i přesto nám prozradil spoustu věcí, které jsme mnozí z vás ani nevěděli. Je to tak. I třeba jeho povedený výlet do Barcelony, myslím, že tam byl asi naposled, kdy nám vyprávěl o tom, jak to vypadá za mřížema v Barceloně. A samozřejmě jsme i na začátku probrali nějaký ty přestupy, probrali jsme Premier League, Českou ligu, český přestupy, a nebo jsme se vrátili třeba k mistrovství světa na chvíli. A na závěr, úplně na závěr Hero jsme ještě probírali to MMA. Který jo, což je teda trošku jako mimo fotbal, ale teď je to aktuální, takže v závěru úplně Hero části. A je to nejdelší podcast, který jsme kdy udělali, má to přes 2 hodiny. Skoro 2 hodiny. Je to tak. Je to tak. Takže budeme rádi, když se připojíte herohero.co/mimohřiště. Vražte tam, odkazy máte v popisku. A sledujte nás na našich sociálních sítích, díky. Ahoj. Je tu nový rok a taky nový díl našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. My vás vítáme v tradiční sestavě. Po mé levici sedí liberecký patriot Jakub Děkán. Ahoj, doufám, že jsem slyšet. Čau. Doufám, že jsi výborně slyšet. Pak pražský patriot a velký fanoušek fotbalového klubu Manchester United a rodák z Mostu Prážo. Ahoj, vítej u nás. Ahoj, zdravím. V novém roce. A dnešním hostem, doufám, že to jméno řeknu dobře. Já měl takový kolapsy tady vždycky s těma jména, vždycky jsem to posral hned na začátku, tak doufám, že to dneska nebudu opakovat. Je bývalý český fotbalový útočník, reprezentant, hráč Frankfurtu, Teplic, Martin Fenin. Martin, vítej u nás. Ahoj. Martine, jak se máš? Máme nový rok, začal. Tak jak jsi na něj vstoupil novýho roku? Vstoupil jsem na něj tak, že jsem si dal suchý leden, Až je takový nepříjemný, taková komplikace, takže takový suchý mlast, takže... A suchý únor už se tě netýká. No to vůbec. To je jak suchý únor mám úplně stejně jako nesnáším Silvestr, že jo? To dělají všichni, že jo? Jo, tak. Prostě musí dělat něčím jiný. Chápu, proti proudu prostě. Tak. Jako vždy. Pánové, jaký byly Vánoce u vás? Byly docela fotbalový Vánoce, měli jsme mistrovství světa v Kataru, který nám skončilo týden, ani ne týden před Vánocema. Rovnou zůstaneme u toho Kataru, tak jak hodnotíte celkový mistrovství světa v Kataru, jestli zapovedený, jestli z vás něco překvapilo? Právě začneme u tebe, tak hezky asi koupe. Ve finále povedený, to finále bylo nádherný, že jo? To bylo krásný zápas a asi obecně povedený, jako nějaký ty věci jako behind the scenes, co se tam děli, tak to asi jako vynechám a fotbalovým mě to bavilo. Já chci jenom říct, že my jsme se tady v posledním podcastu nebo předposledním sázeli s Prážou v Portugalce. Já jsem odložil peníze nějaký za Švýcary, že vyřadili jste Švýcary, ale pak jsem říkal, že Maročani nemají, že Portugalci nemají šanci s Marokem. A to jsem uhod, takže jsme se kvit, jo. Nechceš po mně peníze žádný. Nechci. Díky, kámo. Okay. A s vítězem jsi spokojený? Jsem spokojený maximálně. My jsme se bavili s Martinem už před podcastem, že jsme to přáli spíš tomu Messimu a to se nám splnilo. Přesně tak. Ani na Argentině, já jsem fandil přímo jako jemu osobně. Takže jsi spokojený? Nadšenej, nadšenej. Nadšenej, přímo. Tak já jsem, že každý fotbalový fanoušek takový jako romantický. To už to fotbalovost není, ale jako, taková romantika. No. Je to romantika velká. Co říkáte? No a co ty? Ty jsi spokojený? Já jsem naprosto spokojený. Já jsem se modlil v tom finále. Trošku jsem se bál. Jako, že mimochodem pozor, naše stopa z Frankfurtu to zachránila, že jo? Kolomuány, to je Eintrachtu. A jo, vlastně. Aj, to tam. To je pravda, to byla ta nějaká 120. minuta, ne? Jak tam Martinez udělal ten rozštěp úplně. To nevím, myslíš, no? Takové scéna. To je mazec, no. To je mazec. O to větší romantika. Tam to mohlo být úplně hotový už vlastně.
tam mohlo být, no, tiket mohl být taky v prdeli. Ale já jsem spokojený, měl jsem teda nervy, měl jsem sazeno na Argentinu, že vyhrajem velký peníze, když vlastně pak Francouzi... Nejhorší. Měl sazený velký peníze, vyhrál jsem na tisícovku, 2,5. Když nejhorší čas ve mně byl, nejhorší asi jako čas v utkání byl pro mě 80. a 90. minuta, kdy jsem mám vypnul televizi. Už jsem si říkal, že už je to asi, že tam jako po psychické stránce se Argentina složí a Francouzi budou, že Kylian ten tam prostě řádil takovým způsobem, že bych na ně vsadil, tak jsem milionář, dneska tady asi nesedím, jsem jich nenáchtěl. Ale já jsem byl spokojený, za mě to mile překvapilo, Katar. Já jsem na to, že jsem se toho bál a byl jsem z toho nasadit, že to je v Kataru. Ale tak... za mě asi nejlepší, nejhorší mistrovství, jako. Prostě v oboje, jako, že na nejhorším místě, ale zároveň to bylo fantastický, jako no, takže... To zachránilo hlavně to finále. Ale, no, alibisticky, když prostě jako fakt řekneš, že mě to bavilo, prostě, i když jsem chtěl, aby mě to nebavilo, tak mě to stejně bavilo. Nebylo tě, mě to bylo před těma Vánocema? Já si myslím, že to byl fantastický čas, jako, pro mě, jako. Že klidně bych nechal mistrovství světa každý rok, jako, klidně, jako, v zimě. Jako... Nebo každý 4 roky, jako, no. Klidně je, i každý jediný, rok. Jediný, kdo z toho jako profituje, je to, co jsme tady. Generace přede mnou a já teďšní nadávají, že v Čechách jsme prostě jediná liga, kde se z roku 6 měsíců připravuješ, kde byl, prostě skončíš v listopadu, začínáš v březnu a máš 5 měsíců zimní přípravu, tak konečně si v Čechách tady kluci užijou, jaký to je, jako třeba někde v Německu, že trénuješ prostě jenom v lednu a hned se hraje. Takže konečně díky tomu to je zkrácený tady v Čechách a myslím si, že by to taky mělo zůstat, aby to takový živější. Aby tady prostě nebyla 5 měsíců pauza mezi listopadem a březnem. To je dlouhá pauza, víš, to je dlouhá pauza. No a Martin, jaký ty jsi měl na to pohled na celý to jako mistr světa v Kataru? Byl jsi jako pro, nebo spíš nebylo ti to jako já jsem tady vždycky jak proti proudu, já úplně se otevírá jakoby kudla v kapse, tady ty debilní protesty a že prostě tam někdo umřel. Řeknu krásný příklad, pan Klusáček, že jo, v televizi, řekl vlastně, byl za to vyhejtovaný, že ty lidi tam umírají, tam šli dobrovolně, protože tam vydělali ty peníze a chtěli vydělat ty peníze. Že vlastně proč by měl někomu učit, prostě na té stavbě jakoby umřel a vlastně by to chtěli bojkotovat a v Německu to bylo úplně strašný, tam chtěli, aby ty reprezentanti na to mistrovství nejeli. Také vypadli Němci hned, že jo? Sociálníma sítěma asi každý debil může říct svůj názor. Nevím, proč tam řeší nějakou politiku. Prostě za mě ty stadiony byly nádherný, jak ty říkal Kuba, prostě perfektní mistrovství. Zázemí. Za mě zázemí bylo úplně top. No další mistrovství světa má být ve třech státech, Mexiko, USA, Kanada. Tak pánové, v čem to mistrovství podle vás bude jiný než tady v Kataru? Bude se víc cestovat. Cestovat, no to asi jo, to bude asi trošičku. Myslím, že... Podle mě bude to jiný v tom, že se bude hrát v Mexiku, v Kanadě a v USA. A Katar tam nebude. A Katar tam asi pravděpodobně Katar nebude. Asi pravděpodobně nedostali na mistrovství světa. No, v čem myslíte, to bude mít třeba jiný náboj, jako ten turnej? Evidentně tam asi bude to líp dostupný. Lepší atmosféra hlavně. Tady v tom Kataru, tam je to mě asi největší věc, co mi tam vadila, tak že prostě půlka stadionu byla poloprázdná. Jo, jo. Tam prostě nebyly lidi a když už tam byli, tak stejně nefandili. A Katar přijel bez kopaček. No. První zápas, jsem si říkal, to je snad poprvé, co pořádající země. Nastoupil tým z jiného sportu, to bylo strašný. No, jako fakt, jak bez kopaček? Myslel jsem, jako, že to ani nebylo fotbalé. Jo, takhle. Já už jsem chtěl googlovat, ne, jako, že neměli kopačky. To bylo jako fakt, ne, jako a ještě tam odešli ty lidi, že jo? To bylo no, jako to první zápas, se si říká, ajaj, to bude průšvih. Nejvíc je, hoši, já nevím, jestli si to pamatujete dobře teďka úplně. Zhruba týden před začátkem mistrovství světa někdo vypustil nějakou kachnu o tom, že si Katar kupuje od Ekvádoru, že je to že, kámo, a normálně to tak zblblo všechny moje kamarády, že všichni začali vsázet na Katar. A já jsem to říkám, vy jste blázni, ty vole, oni hráli s třetí ligovým týmem ze slovenské ligy s Domanižou, ty vole, a remizovali, nebo chápeš to, jak chtějí porazit Ekvádor, jako, takže jsem byl úplně hotový z toho, jako no. No, to je bomba, tady ty sociální sítě, že vyhodíš nějakou takovouhle blbost a vlastně ty z toho chytěj, no. A věřil jsi tomu, že by to tak mohlo být, nebo to úplný halus pro tebe, nesmysl? To je úplný nesmysl, to je jako to dnes, že to je tíž ta naše česká natura, která bohužel po tom, co tady předved už Horník, a to si člověk myslel jako, že tady divoký západ stalo se, ale že po 20 letech, to nejenom, že to je stejný, je to horší, takže potom, co jsme tady zažili, vlastně tady tu kauza Berber, tak jako tady chápu v Čechách, že tomu fakt věříš, ale no, jako ono to jako, nemůžu si představit v Německu, že bys někdo koupil zápas, takže... Jako v Itálii to možná taky věřili. No jo. Berlusconi. Ale jako...
tady jako chápu, že v Čechách tomu věříš, no, potom to se tady dělo, tak jako když jo, pak čteš ty odposlechy, tak já třeba když sleduju ty dokumenty, vole, v Jižní Americe a tak dále, co tam pro ně znamená hrát na mistrovství světa, kámo. Mm. To tam by byli schopni normálně jednotlivý Ekvádorce ukřižovat, vole, za to, že by prodali zápas, no, to úplně to nepřipadá v úvahu. První mistrovství, který jsem sledoval, bylo 94, tak tam vlastně, což je taky paradoxní, vlastně tam si dal Escobar vlastňáka. Aha. Escobar hráč, a zastřelili, že, když se vrátili. Ty krávo, jo, jo, máš jako pravdu. To je paradoxní, že jmenoval se Escobar. A... jo, jo, jo. A ale tenhle příběh jsem slyšel, to máš pravdu, no. To je hustý. Ale třeba to byl generální tak nějaký sás svůj kanceláře, která se vypustila ven, že jo. Tak na tom to je 100% jako tohle. To musela tam nahrabat tolik, jako... No, to je pravda, no. To byl nějaký geniální marketingový taktik nějakých podvodníků z nějakých sázkových kanceláří, kteří vypustili ven a nahrabali si a letěli do Kataru pak za to, že jo. Se podíval na fotbal. Šikovní kluci. Ještě vezmeme poslední ohledně mistrovství světa. Co bylo pro vás největším zklamáním na celém šampionátu? Když máme už tak skoro měsíc jakoby za sebou. Ronaldo. Ronaldo? Ne, z jakého důvodu? Ne, osobně jako ta celá jakoby ta kauza vlastně ohledně jeho přestupu a konec. Takhle, jako to, takhle to skončit nemělo. Ronaldovi se ještě pak dostane v další části. Já to mám jako stejně Ronaldo a ještě k tomu přidám fanoušci. Že prostě tam mě připadalo, že se fandilo jenom, když hrála Argentina. Že... No, protože tam přijeli a na, s kým to bylo s Nizozemcema nebo s kým, tak tam bylo 80% stadionu Argentínci. Že, takže a na ty ostatní zápasy prostě tam nebyly lidi to nezajímalo, za mě to nebylo jako dobře vybraný mistrovství. Já to znám, já jsem to zkoušel, my jsme s těmi 20 hráli to finále mistrovství světa v té Kanadě. Aha. Byste v Kanadě a tam prostě to finále, tam byl plný, tam byl teda plný stadion pořád, tam to nějak prostě fandili v té Kanadě a tam prostě bylo, tam bylo 20 tisíc na stadionu a třeba 15 tisíc Argentinců. To je hustý, to je raketa. No a jaký jsi pro tebe? To asi to Německo. Vyhoření Německa ve skupině. Německa ve skupině, protože jsem si tak nějak říkal, jako že ty mladí kluci některý, co tam jsou, ten Musiala a spol, nebo že Sané už konečně převezme to žezlo, jako, že to bude táhnout, tak tyhle nestalo se, no, nějak jako jim to tam nesedlo úplně. Jsi takový z toho smutný. No, jako ne smutný, ale vypadám smutně teďka. Vypadáš takový jako trošku dost smutně, no. Já ti říkám, oni to ladějí, já jsem byl taky smutný, ale to není náhoda, u Němců není nic náhoda. Oni to ladějí, mají teď vlastně 24 euro v Německu. Na to se připravujou. Hele, ale... nevyhodili, oni jako nedělají jako věci jako takový... Ale zase na jednu stranu, když jsme se bavili o tom mistrovství následujícím, tak se mega a mega se těším na Kanadu a USA. Na ty nároďáky, jako fotbalově, protože mě strašně bavila Kanada, jako herním stylem, sice jako to úplně nedopadlo výsledkově, ale byli strašně mladoučký, živelný, líbilo se mi, že to pojmuli zase úplně jinak a na tom USA strašně bylo vidět, že to ladějí, přesně jak ty jsi říkal Němci, tak to USA taky to strašně ladí na to mistrovství světa další a myslím si, že by to mohl být určitě černý kůň do toho dalšího mistrovství světa, jako Amici nebo Kanada. A pak ještě do toho Mexiko. Jo. Mexiku zase tam ta generace taková, mi to takový rovnová, nemastný, neslaný Mexiko, který bude. Sleduju od té doby, co nechytá Campos. V tom drezu. To pánové, tak z mistrovství světa bych se přemístil, asi bychom mohli k panu Ronaldovi, kdy vlastně na začátku té Prážovi odešel z Manchester United. Jaký na to by zanechalo stopy Prážo, když vám odešla taková velká jako po ikona? Po tom rozhovoru jsem chtěl, aby odešel, už jsem nechtěl, aby zůstával jako v United, takže já jsem byl rád, jako že vlastně on neodešel, klub ho propustil. No přesně. Opustil klub. Klub ho propustil a Ronaldo šel na pracák. Hele, jako samozřejmě to zklamalo, že Ronaldo milu, ale prostě po tom rozhovoru jsem si řekl, že prostě nezvládlo svoje ego, no. Mhm. To je jako nezvládl prostě svoje ego, má s tím problém vlastně jako doteď, že jo. A i na to mistrovství nezvládl vůbec svoje ego. To prohrálo jeho ego, nebo jeho ego byl ten důvod, že prostě tam kde teďka, jo, mohl úplně v klidu hrát ještě v Evropě, on to nezvládl v hlavě, no. Zeptám se, Martine, nemyslíš si, že ten svět, nebo celkově ta Evropa zbytečně kritická na toho Ronalda? Že přece jenom už má věk, kdy nepotřebuje nic dokazovat. Co si o tom myslíš ty? Já jsem nad tím to přemýšlel, já si myslím, že on to ani tak. On sám nečekal, jak ten rozhovor, jaký bude mít dopad. On ty
když se nad tím zamyslíš, co říkal a jak to bylo, tak jako on měl ve všem pravdu, jako to, co, jak se k němu chovali, ten trenér, byl neskutečně důstojný, neskutečně důstojný. Myslím, že to ještě chrupal docela dobře. Ale on si myslel, jako, že tady tím, podle mě pak to i sám litoval to, že tento interview mělo úplně jiný dopad, než to, co on čekal. On čekal, že se na postaví vlastně, že on je vlastně ten, který no, vlastně... Ono, kdyby mu vyšlo mistrovství, tak by se za něj i postavili, ale on prostě v půlce toho rozhovoru tam říkal úplný nesmysly o tom, jako o trenérovi, jako United, a o tom, že měl nabídky z Evropy, přitom všichni věděli, že ho nikdo nechtěl. A nechtěli ho ani jako tečka, že jo. Já jsem poslouchal podcast Eintrachtu a oni hráli Ligu mistrů ze Sportingen Lisabon. A tam vlastně říkal Kreše, což je vlastně jakoby šéf Frankfurtu, že měli tu večeři vždycky před tím zápasem a tam se ptali tu Lisabon, tam měli nějaký prdelky, jakože Ronalda nabízeli všude a ten šéf Eintrachtu řekl, že i Eintrachtu ho nabízeli. No a to je přesně to, že on v tom že rozhovoru... V finále je fakt už prdeli, že oni nabízeli fakt úplně všude. No. Zkoušeli asi všechny kluby, co hrajou Ligu mistrů, předpokládám, že? To mě přijde úplně jako tragický. Nečekal, jako. Takže Šádek taky řekne asi v Plzni. Tak Šádek řekl, že by ho bral, ne? S Šima deseti, že jako místo pro něj je v Plzni, že jo? Tak... No, ale prachy asi ne. Ale prachy asi, to by asi nevydržel ani týden Plzeň, no, jako po finanční stránce. No, takže jsem slyšel, že vlastně už v tom Eintrachtu, takže to bylo jako už nedůstojný, no. A tady to jsem jako nepochopil vůbec, co udělal jako za krok. Ne, ale tak on prostě tam šel z jednoho jediného důvodu, protože chce být v něčem nejlepší a momentálně nejlíp placený hráč na světě. Že mu nejde ani o peníze jako o to, aby měl víc peněz, jemu jde o to, aby byl v něčem nejlepší. A teď je nejlepší v tom, že je nejlíp placený historicky v historii fotbalu. Je to jenom o tom egu. No. A mě to hrozně třeba zklamalo i v tom Portugalsku, že prostě vlastně jediný důvod, proč on nehrál ve vyřazovací části základu, bylo, protože se pohádal s trenérem, že ho vystřídal v 70. minutě nebo v 60. Je šílený. Prostě a on na tom mistrovství ani nehrál dobře. A stejně ho vystřídal trenér v třetím zápase v 60. kdy mimochodem úplně všichni hráči seděli. On ho vystřídal a no. A to už byl zápas o nic, ne? No, to byl přesně, bylo, jo, přesně, to bylo... ještě to byl zápas o nic. On prostě nezvládá absolutně svoje ego. Turnej začal, vůbec. Já jsem říkal, to wow, že vlastně první zápas. Dal góla z penalty. Góla, u všeho byl, jo. Pak ten jeden gól, co mu jako neuznal, vlastně byl u všeho důležitý, jo. Říkal, pak já ten mistrovství úplně nesledoval a já jsem pak jakoby, tady ten tu 60. neviděl. Oni to nějak přeci ututlali v novinách, že to bylo ne na něj. Jo. Pak seděl tak, že to asi na něj bylo. To nebylo na mě a přišli na té lavičce. No pak tam bylo něco, že odmítnul nějaký trénink, ne, s těma hráčema, co nenastoupili do zápasu. Jo, že ne, to ani nevím už. No, jo, Nešel vlastně na trénink s těma nehrajícíma. S těma nehrajícíma, že nešel, že odmít, že... Že si šel sám jako udělat svůj trénink. Jo. To je jako nevěřit. No já si spíš jako chápu peníze, ale jako pořád Saudská Arábie, kde to je prostě pro mě ten z nejhorších států jako na světě, týče nějakých jako práv a všeho. A na jednu stranu, já jsem koukal, on tam bude mít docela spoluhráče, on tam je ten Abubakar, Ospina, Luis Gustavo, myslím. A takhle, jakože... Jo, ale tomu je úplně jedno. Tak samozřejmě, že to asi... To vůbec nezajímá, jako... Asi nešel za Abubakarem a neptal se ho, ale... Zahrajem spolubrášku, bude to dobrý. Ještě dostal jsem čet včera, nebo dneska dostal výjimku, že vlastně může tam s ním být jeho nádhera, že jo? Jo. Já říkám nádhera, protože jsem bohužel musel zkousnout, že se díval na první díl, že na to chtěla vidět. Georgina? Netflixu. Já jsem se málem vyblil a... Pozor, i moje žena řekla, pod vlastním mám, že se na to koukat nemůžeme. Já to dal celý, kámo. Já taky. To je za lopatu, no, každopádně... Já jim miluji. Každopádně teďkon... Učí prodavačka. Pan správně nesměl snížit, že oni mu dali výjimku, protože nejsou manželé. Teď dostal nekecej. Výjimku, jo, že s ním může stalo. Žít, že vlastně, protože tam je zákon, že nesmíš žít, když nejste manželé, tak smíte žít spolu. Tak myslíte, dostal výjimku. No, myslíte, že bych chtěl před manželskou smlouvu Ronaldo? Myslím, už mu to je jedno. Kolik oni spolu mají dětí jako s toutou? Bude teplý, stejně nakonec. Já si taky myslím. Jo, to je prostě... Říká moje žena, tak asi jo. Možná bude, podle okay. mě. Jako. Myslíš, že je teplý Ronaldo? Určitě není. Nebo neříkám, že určitě, ale jako, no, nevím. Nevím. Máme... Proč se budeme povídat, jako ještě není proč by měl... žádný fotbalista, že jo? Protože nikdo se neautuje, tak ono si nevím představit, kdyby třeba... Já se budem o Německu, tam hrál. Si nevím představit, že byl někdo prostě Bukovice, tak prostě ten soupeř prostě... To by to celý zápas, že se mu smáli, že jo? A to dá, že jo, v Čechách, když přijdeš někam do Zlína, tam je 800 lidí, volej s pořadatelama, tam ti to jedno, že jo. Když pak přijdeš někam do Dortmund, tam se ti bude 80 000 lidí smá.
Jardy, posuň ten mikrák jenom blíž, prosím. Jo, jo, jo. Já jsem to viděl teďka. Manchester City, vole, tam se vrátil ten Calvin Phillips, ne? A potom mistrovství světa Guardiola řekl, že měl nadváhu. Že se nemůže... Se nevím, kdo to byl, ale že měl nadváhu. Četl si to, nadváhu Calvin Phillips, přišel z Leedsu, myslím, nebo odkud do City. Z Leeds, něco takový. A kámo, to bylo vtipný, on tam seděl na té střídačce a oni mu řekli, že se jde rozběhat, že teda nastoupí k prvnímu zápasu po mistrovství světa. A hráli někde venku City a on si šel rozběhat a celá ta tribuna začala řvát něco jako, vole, tlustý prase, nebo něco tak, víš, no, jako, že... No, ono to bylo přímo jako na stadionu Leedsu. Jo, bylo to možná i s Leedsem, no, že jo? A bylo to právě s Leedsem a oni mu, oni na něj křičeli, že je moc tlustý na to, aby hrál za Leeds. Jo, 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 a to je skvělý, kámo. A on jim zatleskal. A on jim zatleskal, jo, jo. To je fantastický, no. Takže to má takové dopady. No hlavně, já jsem taky někde čet, že jo, mladý Ronaldo junior, tak on prej se vrátil zpátky do Madridu. Jo, jo. Do Realu. Přestup z United do Realu. United, tak to je taky velký přestup, asi pro Academy United to trošku bude bolet, ale tak by se... A přitom, jako mě to, ten Ronaldo, jako to takový téma, mě nebaví. On už. Myslím, že už jako je přeronaldováno, jako že už teďka ta doba už by se měla zaměřit jako na jiný hráče, třeba na Haalanda a takhle. No, myslím, že to je dobře, že už je jako prý z té Evropy. Jo? To trošku vyčistí ta Evropa. Když jsme u toho, mě ještě napadá jedna věc, a to je tenkrát, když si přestupoval do Frankfurtu, já nevím, jestli si na to už určitě stokrát někde odpovídal, ale já jsem to asi nezaregistroval. Kam jsi měl všude nabídky? To máme tady a tomu se dostaneme, jo? Pak. Jo? Mám to tady vypsaný. Takže to žubu. Takže, dobrý, tak já jdu do píči. Takže to máme a dostaneme, jdu... Kubo, nebo nechci tě, tu otázku můžeš pak znova položit. Nechci, že to nezajímá, jdu do píči. Tu otázku, určitě máme to napsané. Rozhodně mě nezajímá, kam můžu. Takže to pak můžeš položit, jo, tu otázku. No ještě by mě zajímalo třeba otázka ohledně Messiho. Myslíte, že by Messi jako... No to tady mám potom, kámo. To problém máš pak. Takže mám taky držet hubu a krok. Myslíš, že by třeba Messi udělal taky takový krok, kdyby mu přišla nabídka teď? Teď se, nevím, se už to v té Paříži podepsal? Nepodepsal, ale už je to ústně domluvený. Čeká se na podpis. Řeší se, co bude na rok nebo na dva. Až se to vytiskne vlastně v tiskárně. Ja. Ten on je jiný, to jsou ty Američani, s tím ten fotbal má rád. Teďko udělal s tím, že vlastně, že se skončí, že a pak vlastně se v něm probudilo to dítě a řekl prostě, že neskončí, protože prostě chce hrát ještě to Argentinu jako mistr světa. To jo, to máš pravdu vlastně, když on prohlašoval, že ukončí. Konec reprezentační kariéry a pak vlastně řekl, když vyhraje mistra světa, tak je. Když vyhraje mistra světa, že konec repre kariéry, pak i na to řekl, že jo, a pak snad za měsíc řekl, nebo za tři týdny, nebo hnedka to řekl. Hnedka to řekl, že jo, ale že to teda myslel vážně, ale že prostě chce ještě jako mistr světa hrát. Že chce dál běhat s dresem Argentiny jako mistr světa, to je skvělý jako, to je super. To je dobrý, jo. To je dobrý, jo. A v Paříži, myslíte si, že Paříž je jeho poslední evropský klub? Tam nebo jenom, že půjde třeba... Nebo tu Ligu mistrů, že tak tam hrajou proti taxikářům, že oni. tam hrajou oni s taxikářem a pak tam jde nebo tu Ligu mistrů, že jo. No a jaká... Ale taxikáři, vole, už chytli, ne, ty z Lens? Že jo, už jo, myslím, že mají stejně... Protože tam byl Štístko, tam byl Šmíce, to víš, ne? Se podíval, že na ten zápas a... Musím se podívat, to vyhráli 3-1. To je prostě v prdeli, prostě on je fakt štístko. On je strašný, tak to je strašný, jako. No to na tom derby to předved teda, vole. Na Slávy přišel 4-0, vyhráli nad náma, vole. Takže já pana Šmicena na stadionu moc nemám rád přítomnost, když hrajem proti Slávy. Ale to zajímá, kolik je teď nějaká, už to docela snížili, že? Tu ztrátu na Paříž. Že Paříž nemá. No, už tak... mají stejně dokonce, myslím, kámo. Že to je nějaký, že to je... Jo, kámo, já nemám tady. No určitě data, Arsenal má podle mě víc. Jako. Já mám pocit, že už to bylo, nebo že to bylo opět, že to je o jeden, já nevím. Podívej, ale se, ale tam, ten... to potřebuji vědět. Je to o čtyři. O čtyři, takže stejně jako Arsenal asi. A to je úplně jedno, oni je prostě se nedohoní. To je úplně jedno okolí. No ale je to takový sympatický, motivační. To je, když řešíš v Bayern, jestli vedou v obod nebo v odeset, to je úplně jedno, že víš, že na konci vyhrajou. Co říkáš na Arsenal letos? Já sledu. No, nezajímá. Jsou první, ale jako to je co jako Sparta, jim to strašně přeju, protože to je takový, prostě takový ty věd... I ty v české lize, že jo, prostě ty české lize chybí, aby Sparta byla zase jednou mistr. Když nejsem ani Sparta, ani Slávista, tak prostě to potřebuje ta liga, aby Sparta zase byla konečně mistr. A ten Arsenal taky, že jo, tak už si to... Takhle, už ti je to až úplně líto, už je to úplně líto. Mně to bylo spousty let, mi to bylo líto.
Ten Arsenal, si říkáš, že to není možný, že to prostě bude. A bylo to pořád horší a horší. Tady, já jsem se na to podíval, říkám, to je úplně paráda, tyhle. Tam se stejně ještě něco musí stát, tyhle. Přál bych jim to strašně, no, aby zase ten Arsenal se vrátil. Tak ona chybí ještě dohrávka s Manchester City pořád, ne? Která se nedohrála, takže teď Arsenal bohužel ztratil v domácím utkání s Newcastlem. Jste hráli 0-0, a City vyhráli na Chelsea 1-0, že ta bodová ztráta se to. No ještě zpátky u Saudské Arábie. Myslíte, že tým El Nasr, jak se to jmenuje, vyslovuje se to? Neumím to asi správně vyslovit. Za to omlouvám. Myslíte, že můžou tam přetáhnout nějakého dalšího velkého hráče z Evropy? Ale proč, jakože? Kámo, nepotřebuje už já nic. Já třeba chápu, jako chápu tu Ameriku, že tam to dává smysl, že tam je to jako to show business, máš tam Beckham, máš tam Hollywood, tam to i dává smysl, jako co chceš budovat v Arábii. No oni chtějí udělat mistrovství světa. Oni chtějí 34 uspořádat jako mistrovství světa. Takže to je jako to hlavní a zároveň mají peněz jako prase, že jo. Že podle mě, kdyby to chytli jako dobrý lidi, tak můžou prostě za 20 let tam třeba i něco vybudovat. Já jsem četl, mimochodem teďka ještě off, jakoby jsem četl, že Eminem odmítnul vystoupení za 8 milionů dolarů na mistrovství světa v Kataru. Jo. A pak jsem si říkal, kámo, když Beckham dostal 4 miliardy za půlhodinový spot, jakoby video, tak jako proč by jako Eminem nemohl odmítnout 8 milionů dolarů, když Beckham dostal 4 miliardy, jako. Ty vole. Chápeš? Takže jako nevím, čemu se divili lidi, jako no. Já jako, ty bys natočil bys jako, kde to natočil David Beckham pro Katar? Já bych natočil cokoliv, já bych udělal Forejta, ty vole, v McDonaldu, ty vole. Takže jsi tomu otevřený všemu. No, tak jako dobrý, jako to nebude, ale no, to víš, jo. Nějaký porno. No, přesně s dětma, ale. Ty krávo. To je zabijárna teda tohle. Takže nabídky... Porno s dětma, to bych odřek, jako. No to jo, to se... jsme pochopili, ale stříhat se to bude dobře. To, že bys to jako vzal, no tak za ty prachy by to vzal asi. Já bych to vzal, vzali byste to za to? Že za 4 miliardy euro bych to vzal. Že šeli na hatej, ne, v tom? Za 4 miliardy euro. Za 4 miliardy. Abych šeli dolů. Hele, já i za český 4 miliardy. Jo, to jo. Za miliardy, jo. To si udělal všechno. Bych to vzal i do pusy, klidně. každý zboží má svého kupce, ne? Kluci, přemístíme se do Anglie. Já už jsem tady předtím, jsme začali natáčet, tak je zajímavý takový ne rekord, ale je to vlastně, že Rashford po odchodu Ronalda vlastně skoroval 7x v řadě v domácích zápasech, čím vlastně to nikdo neskoroval od té doby Wayna Rooneyho. Prážu, jak to bys na tohle koukal, jako Rashford, že bys stal z mrtvých po odchodu? Myslím, že to má vliv i ten Ronaldo, že odešel, že se mu vyčistilo místo v United? Jako, nevím, tak hlavně Rashford hraje dobře celou sezonu, nebo většinu té sezony. A teďka má fakt jako výbornou formu. Hele, asi jako je pro něj lepší, že tam je místo i Martial, který se nějak nic neudělá. Takže má tam aspoň Rashford místo. Takže asi jako nějakým způsobem mu to pomůže, ale on podle mě by hrál dobře tak jako tak. Já si nemyslím, že Ronaldo jako byl nějaký problém, že by Rashford hrál špatně. On hrál dobře i s ním. Skore Manchester United je 12-2. Hmm. Od začátku po konci vlastně mistrovství světa. Máte z 5 zápasů 5 výher, tak ty jsi měl krásný Vánoce, krásný nový rok. Hmm. Jak teda série bude dlouho trvat? Hodně dlouho. Hodně dlouho. Mm-hmm. Jak se tobě na to kouká jako fanoušku Arsenalu, protože máte výborný náskok nad nima, který se asi jen tak nedožene. Vůbec nějaký... Nesledujete tady ty spodní týmy nějaký, tabulky? Jakoby od dvojky dolů nesleduju nic. Nesleduju. Mě zajímá vlastně jenom City asi. Takže vím, že nějaký United asi do toho moc nezakročuje už. Přestupový období vlastně začalo, máme, jaký očekáváte, pánové, přestupy, jako nějaký, myslíte, že se odehraje nějaký gala přestup letos v lednu, nebo bude se to držet, týmy se budou držet a budou šetřit zmírně, aby měli na vytápění stadionu? Jako, já nevím. Jako žádný přestup se nechystá, minimálně teď, ale je prostě 9. že jo, nebo natáčíme to 9. Takže jako teď se nic, jako já sleduju toho Fabrice a tam fakt, kdyby se něco dělo, tak to prostě vím. A teď se žádný jako fakt jako velký přestup nechystá, řešil se akorát ten Enzo do Chelsea za 120. Já jsem tam četl nějaký
transfer, vole, Vlahovič versus, teď nevím, jestli Saka nebo Martinelli. Jo, píčovino. Ale vůbec tady to jsou všechno fámy, které vůbec jako nepřidávám žádnou hodnotu. Ty jsi v kontaktu pořád vlastně s frankfurtskou stranou. Frankfurt v létě pustil Kostiče, pokud se nemýlím. Do Juventusu, no. Do Juventusu. Myslíš, že třeba ztráta, jakože mě přijde, tak na mě působilo, že Kostič vlastně byl jeden z takových těch tam útočných tahounů. No jasně, no, šlo přes ně všechno. A on teďko na mě další, takhle, oni jsou teďko jakoby tak strašně silný, to už jako jiný Frankfurt, než jsem hrál já. Ale odešel jsem teďko Manga, což je hlavní scout. Což si myslím, že to bude hodně zajímavý sledovat, protože to je scout, který tam přišel v 2016 a udělal tam všechny tady ty útočníky, co je vlastně Rebiče udělal, ten je v Itálii, udělal Joviče. Viděl třeba 200 milionů euro, viděl na přestupech tady ten scout a to jsou všechno jeho hráči. Takže jsem zvědavý teď, jak ten scouting bude v tom Frankfurtu pokračovat. A kam šel? Jovič? Ne, myslím ten scout. Tyhle člověče, to jsem vůbec nepochopil, do Watfordu, do druhý anglický. Druhá anglická championship. Chtějí jít vlastně do postu do Premier League. Jo, oni mají peněz jako prase. To je pětiletý kontrakt, že to nějak jako by prostě, že to ta je to výzva, takže šel z ligy mistrů do druhé ligy anglický, no. Vlastně Frankfurt v minulý sezóně vyhrál Evropskou ligu. Tím pádem to zhráli ligu mistrů, ale v lize skončil nějakým devátém místě, pokud se nemýlím, minulý jako sezóně v Bundeslize. Nebylo to, nebyli okolo půlky se pohybovali. Pokud se... Myslím, že to ale oni to teda nakonec vyhráli, takže byla ta liga mistrů, a oni to nějak lízeli, tu Evropskou ligu, podle mě. Nevím, jak to nakonec skončilo, protože to pak nikdo nesledoval, že jo, díky tomu, že tam ta Evropská liga všechno přebyla, takže já sám nevím. No a jaký je problém vlastně, když třeba je známý, že třeba Italové hrajou, když hrajou Evropskou ligu a hrajou Italskou ligu, tak je pořád pro ně víc ta italská domácí liga skončit v top 4, že Evropská liga na druhý kolej. Tak jak to bylo braný ve Frankfurtu? Je tam ta liga na prvním místě a ty poháry? Liga na prvním místě. Já když jsem tam přicházel do Frankfurtu, tak oni za mnou půl roku předtím hráli Evropskou, tenkrát ještě pohár UEFA. Protože byli rok předtím ve finále poháru s Bayernem Mnichov, ten to vyhrál a tím pádem to padlo na ně. No a to bylo vlastně už pak za měsíc přišel, tak pak se hrál vlastně další rok skoro o sestup, protože si nezvládal ty dvě soutěže najednou, že ten kádr není tak široký. Ale vždycky tam má, jakoby, ta liga má vždycky větší jakoby, hodnotu. A dostat se vlastně do ligy Vistrupa? To pro Frankfurt byl vždycky takový klub, který byl mezi jako střen, tabulka občas mohl překvapit, ale hlavně se o záchranu hrálo, že jo, nebo tak. Ale minulý rok samozřejmě, když ta euforie, protože rok předtím vyhráli německý pohár, to tam nebylo 20 let, takže totální euforie, jakoby. A teď ta Evropská liga byly už najednou ve čtvrtfinále, vyřadili Barcelonu, ale stylem, jakože tam ještě ve finále vykoupili stadion. Takže tam najednou, pak se to minulý rok se to překlopilo úplně tak, že ta liga ztratila úplně hodnotu, protože všichni chtěli vyhrát v nějakých těch 40 letech Evropskou ligu, takže minulý rok to bylo trošku jiný, tam asi byla na první, jakoby tam to nejdůležitější, co bylo pro ně, byla ta Evropská liga. A vyšlo jim to. A ty jsi i na tom zápase vlastně byl. Já jsem byl i po zápase. To jsi byl i po zápase, k tomu se všechno. Já tam byl díl. Ty jsi ten pobyt tam trošku prodloužil, no, ale k tomu se dostaneme díky samozřejmě. Díky tomu se dostal laso, že teďko z OKTAGONu. Všechno se vším souvisí. Špatná reklama je dobrá promo prostě. A udělal jsi to výborně. No, tak jako tak... Jo, ještě jsem to ustál, vole, jsi to viděl, ty vole. Nebolí, vole. Cigáni španělský, vole. Ale to bych ještě pak probral, pak jako, pak, až budeme se vydat tři části, tak to můžeš i tady někomu vzkázat nějaký vzkaz a probrat to dopodrobné, jak to se tam vlastně jako odehrávalo. Já se tak těším už na to Hero. Pane, mě by zajímal váš názor na přestup Blinta do Bayernu Mnichov. Dává vám to jako smysl, že vlastně odchází z Ajaxu do Bayernu, kde v Bayernu vlastně ty pozice, pokud nemám teď nějakou sklerózu, tak jsou obsazený na jeho, jako na toto. Lucas Hernandez má na 4 měsíce zraněný. A on, Marotka, on dostal půlroční kontrakt a je to prostě jenom půlroční náhrada za Lukase. Takže prostě taková kurvička. Je to čistě, ale, čistě jenom za to. Sorry, já jsem si taky říkal, vole, Choupo-Moting do Bayernu, ale že to bude úplný nesmysl a borec tam takže nějak... Pozor, Bayern nedělá, prostě, to jsou Němci, oni nedělají prostě, to, no. Všechno to má jako hlavu a patu. Fakt jako zvláštní, no. A navíc jako Bayern se, jakoby, když se do toho trošku
podívej, jako Bayern se neodmítá. Jako Bayern se prostě no, jasně, no. Tak z jeho strany je to úplně jasný, to je jako životní nabídka. Ale on teďka hrál i na tom mistrovství světa, jako hrál v základu za ty Holandiany. Sice levýho wingbacka, ale i tak, tady bude hrát stopera, no, v tom Bayernu. Ale Bayern se nepotíká, potýká docela s velkou marotkou, ne? Tak Manuel Neuer, tam se řešil vlastně ten po mistrovství zlomenou, nebo na lyžích zlomil se nohu. Tepecka, no. Tak se dá tak. To mají Němci dobrý, vole, ty lyže. No. Jaká myslíte? Jo, takhle. No. Mají to ošetřený, no. No, spíš ošetřuje. Jak si myslíte, že Bayern vyřeší jako pozici golmana? Tak ono se spekulovalo o tom chorvatském golmanovi, který by měl který chytat za národě. Livakovič. Jo, ale ten se vůbec, jako, že to byl jenom jako, že bulvár. Drpňákej tady. Ale co se řešil, tak návrat Nibla, který je na hostování v Monaku. A potom se řešil Trapp. Trapp z Frankfurtu. Jo, ale toho odmítli pustit. A no, vlastně to nic... odmítli sám, no. No, nebo tak, no. A vlastně teď nic jako dalšího, tam vlastně není a řeší se nejvíc ten návrat toho Nibla, který je na hostování do konce sezóny v Monaku, no. Monaku. Z jakého důvodu může takový brankář jako odmítnout? Tak Trapp má jako jedničku ve Frankfurtu. Jo, jedničku, tak on už si jako zažil, že jo, Paris Saint-Germain si zažil, jako on už si zažil velký klub a prostě on ví, co tam má v těch fanouškách a jako by to není tím, že jsem tam hrál, tak budu jako dělat, že jsem... jako romantiku, ale prostě ty fanoušci jsou jako jedni nejlepší v Evropě, v Německu jsou jednoznačně nejlepší, tam prostě vyhrál tam pohár, on se tam z něj stal jakoby žijící legenda, on jako, proč by tady to opouštěl, když tam má vlastně všechno. A hlavně no, kámo, jako... Na půl roku by odešel a to, prostě. A to město, ještě nejhezčí, nejbohatší, jiný, tam má, jako to žiješ, když nejsi v Německu, jako ono, ten Frankfurt sám o sobě, tam máš mrakotrapy, tam jako chce žít, no, ještě když máš ještě dobrý, jsme tam hrál já, vole, měl si sponzora jako, vole, tak... Já bych se rozmýšlel, vole, tam mají Nike, vole. Hrál ligu mistrů, vole. Co chceš, jako to nebude jdeš. Nemrzí tě to trošku, že si nechytil takovou domů? Sere, vole, tak se odešel do Nike, vole. No ten Nike mě sere. No ten Nike. Hej, koho zajímá liga mistrů, já tam ty Nike. Ne, vole, ten Nike, vole, já tam ty vole potil krev, ty vole. Já jsem jako ty vole, neforemný oblečení, ty vole. Jsi neměl ani velikost, prostě, to bylo unisex pro všechno, ty vole. No to měl, vole, pláštinku. Ještě doma, ty vole, teď to všem dávám, nikdo nechce. A tak vole, v Řepurých jste měli Nike, ne? Tam bylo taky nějaký. No, to bylo, ale ten sponzor můj, že ho tam přived. No, ne Nike, ty jedny dresy jsou Nikeový, ale ty druhý, ty, no, který nebyly od něj, no. Tak to bylo nějaký, ty vole, to není ani jako, to bylo ještě něco horšího. To je taky něco na jo. Nebo něco takového. Něco takovýhleho. Hrozný. Dobrý, ale hraješ s tím Bundesligu, ty vole. Byla to Choma? Jo, Choma. Choma, že jo. Ještě horší, no. To je šílený. To jsme měli mít v místě. Třeba Choma dělá nejvíc, Choma dělá futsal, ale dělá nejvíc třeba XL. Je to jak M-ko. Tak jsem musel normálně ke švadleně dávat dres, když jsme hráli futsal. Vy jste šívala tři dohromady. Takže jako pro tebe, jako pro fotbalistu je důležitý, co máš na sobě, jako za jakou značku teda. Dres, jak ti sedí. No ne, trošku to ponižuje ten status toho bundesligového hráče. Víte, a teďko sebe u našich jsem si chtěl jít zabíhat, vole. Po štědrým dnu říkám, tak já to zvěrstvo za sebe vyběhám. Jsem tam vytahoval ty věci, já mám takovou svatyni doma v pokojíčku. Tam vytahuju, ty si vemeš ty věci, jako říkám, ty vole, tohle bundesligový oblečení, ty vole. A tam jako. Ty vole, no. To je píči, no. Tak to nevzal na sebe teda. Vzal, no. To je strašná škoda, víc. A pak přesně pak už si říkáš, ty vole, také jsem si říkal, ty bývalý fotbalisti, když jsem byl třeba 16, 17, říká, ty vole, podívej se, ty oni ještě si pořád myslí, že jsou ligoví, víš, to v té aleje běhali, vole. Ty vole, ale a já jsem si to vyžela všude, vole, Teplice měl aleju, vole. A to jste měli stejno jak Liberec, Liberec měl taky aleju, alea Liberec Teplice. Pak bylo Umbro, vole, to pak měl jednu dobu celá liga, protože Jarolím měl bráchu a ten to tam všem rozprodal, že měl půlka ligy měla Umbro, to bylo taky šílený. A Boleslav taky hodně Umbro. No, to mělo. Slávě, že jo, to mělo. Umbro? Taky. A Chelsea? Myslím, že jo. No. Měla, no. A Chelsea měla Umbro taky. No a pak jsem šel do Frankfurtu a jako. Ale to byla největší prdeda, to pořád nechápu, ale tam vedle stadionu obrovského byla centrála německá Nike. Obrovská. A já měl smlouvu s Nikem, takže já jsem dostal věci od Nike a jsem si říkal, ty tak jsou debilní, vole, proč nemáme, vole, Frankfurt, vole, Nike, ne, jako. Dlouholetá smlouva, spokojenost. No. A mi vždycky posílá ten kustod, já jsem s ním pořád kamarád, tak vždycky já pošle něco, taky pošle si ten Nike, že jo. Na ten újezd chodím s tím kohákem si kopat.
sedí, vole, sedí, mám na samozřejmě Fenin, tak dělám a oni, ty to máš starý, tak říkám, no to ještě za nás. Takže vždycky jednou za rok mi pošle kusto bílou a černou, variantu vždycky domácí a venkovní zápasy. Vy zkratila sama? Já mu vždycky říkám, pošle, co nevíš, že mi to dluží, vole. Protože, vole, já jsem tam, vole, cedil krev, vole, v jaku, vole, tak mi teďko všechno, vole, posílá. A to tam je celou dobu stejný, jo, Kustot? No, to je hustý, to už 70 let, je tam... Pamatuj si, Kustot v jakýmkoliv týmu je víc jak prezident, protože to oni nevyhodí, vole. Jsou prezidenty, trenéry, hráče, ale tam zůstává. Hustý. A za všem má za dobře. Protože má lístky, má oblečení, má všechno. To bych mohl taky dělat. Hele, to je dobrá, ale... A všichni hlavně potřebujou. Kustora, no, Kustora potřebuješ a musíš ho mít rád, a jakmile tě nemá rád Kustot, kámo, tak podle mě vole, do půl roka jdeš z týmu. Jako. Konec, no. Hele, kdo dělá v Liberci? No, Péťa Ulihrach. Kulda, se mu říká. A to by nepřišel někde nabídka dělat jako toho? Ne. Bavilo by tě to? Já bych se tam nevyšel do té chodby ani. Ty no jo, ty vlastně tam v Liberci, tam je ta spíčená. Ty vole. Já jsem jako mladý, si pamatuju mladý, jsem vynášel ty bedny, že jo? No, tam jsou, tam, ty vole, to, kámo, to když, tenkrát si pamatuju, když mě bylo zhruba nějakých třeba 12, 13, vyhráli jsme první titul a fakt se jezdilo do Liberce pro nášup, jo, tenkrát, jakože pak, jo, já se pamatuju. Jo, a teď, kámo, já jsem, už jsem měl všechny kartičky Liberečáků, tak jsem začal chodit ke kabinu hostujícím a ty jsou nahoře na střeše, měli autobus vždycky. Jako. Jo, jo, nahoře, no. A kámo, to jsou, přísahám bohu, takovýhle schody. Strašný, jakoby celou skálu nahoru vyjdeš, jako, a jdeš po schodech, které jsou třeba úzký, takhle. Aha. A ty tam, ty mladěsové, tam tahají ty balony, tašky, vole, kustodům pomáhají. Balony, dobrý, teď jsem, ty tam dostaneš bedna, třeba... Ta železná bedna. 3-0 dostaneš. Teď ještě, vole, Liberec je takový, že když třeba jedeš, vole, z Opavy, pičo, tak jedeš třeba, vole, dva dny, vole. Jo, kámo, ty, rozlína, ty a to vždycky já jsem tam takhle, tak jsem tam stál jenom. Prosím vás, můžu se s vámi fotit, tady máte kartičku a oni vždycky tam, jo, pičo, vole. Byli úplně hotový, jako. Jo, jo, no to, a to hned tu uličku si vybavím, jak jsi to řekne. No a takže pak jste dostávali asi nějaký oblečení, teda jako nějaký tréninkový, ne, jste dostávali, nebo na zápasy jste jezdili. Tak jak ti všechno nechají, že jo? Jak jsem myslel, teda, že jsme dostávali? Jestli to tak, takže ti to jako nebylo příjemný to úplně nosit teda, tenkrát. A tak tenkrát... Tenkrát to asi neřešil, ne? Řešil, no. Jsi byl šťastný, ne? A jako oni, ty, i v té době, když tam hraješ, tak ty lidi jako by chtěli to tvoje oblečení. Teď jako, když někdo to chce, tak jako, no, ale nemáš třeba něco jiného. nemáš třeba kopačky nebo dres. Říkám, co je, vole, ty, to jsem v tom, vole, trénoval, hrál, chodil na vycházky. Vole. Chodil na vycházky. Ale měl dres lepší, vole. To jsou vycházkové a tréninkové věci, že jo? To je hustý. To je... A zase je pravda, to musím nechat to jako, když jsi pak v té Bundeslize, tak to je trošku ještě jinčí, jako než tady v Čechách. No, pak jasný, si na tom tady záležet a... Tak mu to má Leverkusen, ne? Má jako ale, doteď. Já nevím, ale třeba když jsme u tady těch prominentních značek, nějakých těch menších, tak třeba, co jsem viděl Macron, vole, tak ten nikdy v životě mě nebavil. A teďka jsem viděl nějaký kolekce. Atalanta ho měla, myslím. To má Plzeň, to má ten Macron. Já jsem docela líbí ty drezy. Docela hezký jo, drezy, že jo? Já jsem totiž dostal, teďka jsem byl s Limbou na nějaký exibice, já jsem dělal soutěž na Instagram. Aha. Tak jsem poprosil, jestli mi dá svůj dres, já mám řepolisky, jsem měl soutěž a dostal jsem právě ten Macron. A docela hezký, veď. Peckát, jo. Já mám doma Moskéru právě, protože hrál v Liberci, tak jsem byl nějak v kontaktu, mám dres Moskéry. A přesný, strašně krásný. Přesně, jak jsem ten dres měl v ruce, tak jsem si říkal, že pak... Já jsem ho v ruce, říkám si, tyhle, to je a to je fakt... ono, to jsou ty, když máš tam a malá značka. A oni si na tom dají víc záležet, víš? Přesně, když se snaží, takže jako... Já teď, když vyloženě ty oblečení z toho si děláš, protože všechno jsem nosil takový roury, že jo, dneska to je všechno úplný, vole. Ale ty drezy, vole, sami o sobě, když si konečně mojí ty staly, tak ty jako ty drezy byly dobrý. To jako, ta byla ostura spíš potom takový ty věci vycházkou, po těch 10 letech už to není úplně. Široký tepláky. Širší, no jasně, pohodlnější, vole, než to těma rourama, ty vole. No vlastně Frankfurt čeká Neapol. Která teď po první sezóně, je to, říkám dobře, v lize mistrů. Neapol teďko, no. Neapol, a Neapol poprvé v lize padla v Interu. Myslím, to bylo teď na začátku ledna, někde přelom leden, to teď si nesměl přesný datum. Jak moc je Neapol pro Frankfurt? Asi můžeme, že v Neapol bude asi mírným favoritem proti Frankfurtu. To jo, ale tam to euforie, říkám, oni poudál, protože tam máš, oni začnou prodávat lístky a máš stadion na 50 tisíc a máš žádostí, 400 tisíc žádostí o lístek. Tak oni přijdou, že jo, tak to jsou dva tábory, jako Neapol, tam to je úplně jiný svět, co se týče fanoušků,
A Německo, tak to je vyhlášený. Myslím, že to je hezký zápas, viď? Jo, bude. To je moc hezký, i jako po fanouškovský stránce, i po fotbalový. Mám moc pěkný, jo. To si myslím, že bude moc pěkný. Fanoušci vlastně z Frankfurtu si udělali teďko, mají docela průser tím tou Barcelonou, že mají vlastně vyhřišní všude, že oni už jim teďko nedávají lístky a ještě to sichrujou různýma těma, prostě, že nepouštějí v drzech do města, protože oni překvapili celou Evropu, že jo, tím, že skoupili celý ten stadion, skoro. Takže teďko oni už nedostanou lístky a už jakoby jsou i... Takže to, ale tak dostanou do svého kotla, dostanou, ale. Jo, jenom no. No, ale ne potom mimo... Teď dokonce i ten Sporting, kde samozřejmě hráli ten poslední zápas, tak normálně řekl, že dostanou lístky jenom ty... Normálně oželili plný stadion jenom proto, aby se dostali lístky do volného prodeje, aby se tam prostě neskoupili Frankfurtci. Že oni tam není plný stadion jenom kvůli tomu, aby se tam dostal do volného prodeje. Já jsem ještě se bavil s někým teďka, nevím, jestli mi to říkal někdo z Plzně, že ohledně těch nějakých referencí z UEFA, že normálně už prodávají lístky potom na venkovní zápasy jenom na občanku a že musíš být v evidenci prostě jako... Jo, ale to já si myslím, že už to bylo dřív, že my jsme takhle na Spartu. To jsme to už bylo 2008, když jsme na mistrovství Evropy, já jsem tam měl sice jako účastník zájezdu, ale to pak nikdo nekontroluje na tom stadioně, víš? No to ne, ale já jsem samozřejmě jak musel, jak debil, já... Všichni chtějí lístky a nejvíc spadl jsem s tím, já jsem to 2 měsíce v kuse vypisoval každou občanku, každý pán. Fakt, on byl jak debil a pak oni ti řeknou, on to nikdo nekontroloval, že jo. Takže jako, on to uděláš, ale po toho starého ten pořád to už ti pak neskontroluje. No. Já vím, že to chtěli takhle, jak na Inter, když tenkrát Sparta ještě hrávala, vole, to už je historie. Já jsem tenkrát hráli to čtvrtfinále proti Villarealu. Nepamatuju už. Já už taky neskoro. Tak jsme jenom ten lístek, že vlastně jsme se kupovali na pokladně na Spartě a v občanku a chtěli jako i pak chtěli i místo pobytu, kde jsme jako bydleli, kde se bydlel nějak hromadně, celý ten výjezd bydlel a nekontrolovali vůbec, no. Ale byla to prodata neskutečná, ale občanku prodili tě, pičoviny kolem toho, no. Vlastně byly ty lístky byly na jméno, že jo. A tak na tu Barcelonu zase není těžký jako koupit si lístek, ne? Jako tam moc lidí jako nechodí, tam máš jako buď Číňany. Na Barcelonu, jako ono by tam bylo. To je turistický stadion takový. No, tak ono tam jako chodí hodně lidí. Tak ono ale tam... ono ti tam přijde 70 tisíc lidí, ale dalších 20 tisíc je jako prázdných, no, takže on ti pak přijde, že nikdo tam moc nechodí, no, ale v finále to hodně. Ono, že překvapili tím, že tam bylo 50 tisíc jako lidí z Frankfurtu, to jako si představ jenom to množství v tom městě. Tam no hlavně to bylo nejlepší, že v tu dobu fanoušci Barcelony jako kritizovali některý hráči, že se nechtějí snížit plat. A pak prodali svoje lísky, že jo? Jo. To bylo geniální. Prostě prodali svoje lísky a jakože potom, co kritizovali hráči, kteří se nechtěli snížit jako plat, že jo? Jo. Takže to bylo hodně, hodně skvělý. Ale byl jsem překvapený, já jsem teď byl na holčičím fotbale ve zemistru na Barceloně, jsem byl na holkách, no a tam bylo 10 000 fanoušků. Tam celý ten první jako prstenec byl vyprodaný. To je jako velký stranu, to je hrozný, že se ztratí. Jo. No to jo, ale jako byl jsem překvapený, že na ženský fotbal hodně, jde 10 000 jako. Fakt jako fanoušků a oni tam řvali, to prostě byly zaplý, to bylo jako by půlka stadionu, byly pro svou akademii, že jo, tak to tak vyprodaný stadion Liberci. A řvali tam a fakt atmosféra lepší ta, a taxikář mi vlastně říkal, že víc chodí pomalu domácích jako na ženský fotbal, se na to dá dívat než na chlapy, že jo. Aspoň padají góly a je to zábavnější, jo. Že na ty muže je to jako otřesný. Vodu? Máš vodu? Ne, mám ještě. A já bych si dal ještě. No to mě nezajímá. Ještě z okraje bych se vrátil do České ligy na přestupy. Přestupový okýnko. Slávě doposud nebyla moc aktivní na přestupovém trhu. Vlastně přitáhli Davida Pecha z Bolky. A pak mají takový zajímavý jména jako hráčů Babacar Sy z Táborska, Igoch Okbu z Lastromu, jako z Norska, z Finska to je. Z Finska, že jo, tam o tom by přišel i ten Finn, který přišel do Sparty. A vrátil se mi tam Van Buren a pan, to jméno mi vyslovit. To. Talověrov. Výborně. To já na ty ukrajinské jména moc nemám. Jak hodnotíte tady přestupový Slávy? Jak to na to koukáš ty, Martine? Já to vůbec nesleduju. Já jsem hlavně fighter, víš, teďka sedu. Sedu Vemulu, vole. Eckerling, vole. Víš, tak, vole. Ale tak to je takový... Takže o fotbal okrajově už jenom. Už okrajově, už jako půjdem spíš, jako dáme to na MMA podcast tady to. A ne, tak co, tak prostě... Sleduju Vemula, krmí Tigry, vole, víš? Kámo, chtěl bys Tigra? Krávo, jsi blázen. Tak je takový pěkný, ňufavý, no, ale tak jako takhle 10 minut, no, s malou. Ne, já to celkově tady to nesleduju, protože to je zase takový keci o ničem, že jo. Vlastně ukázaná platí, že jo, takže já... Co jsem zaregistroval, jsem v Českou ligu, se mi strašně líbí přestup toho Vidry.
To si myslím, že tam oba ty kluby, jak Sparta Slavia, tak asi zaspala. Nebo nezaspala. Prostě tohle to si myslím, že může i rozhodnout v té lize, takže to jsem zaregistroval a abych se přiznal, tak už nic jiného. Myslíš, že může hrát určitou roli přestup Vidry i Michal Bílek? Já si myslím, že hlavně Michal Bílek, protože já už jsem vám to říkal předtím značením, já jsem strašně šťastný, říkám, nejsem fanoušek ani Plzeň, ani Sparty, ani Slávy, já jsem Tepličák, ale jestli někomu jsem přál víc než ten úspěch, že vyhrál Plzeň ligu, tak Míšovi Bílkovi, i tu ligu mistrů, protože to je tak strašně doceněný trenér tady u nás. A prostě my debilní český národ jsme ho vlastně vyhnali od nároďáku, tak si myslím, že jsem mohl mít x let konstantně dobrýho trenéra nároďáku nebo nejlepšího. Takže já jsem šťastný za něj a tady ten faktor právě, já jsem na 100% přesvědčený o tom, že ho chtěla jak Sparta, tak Slávě. To Vidru. Ale napadá třeba vůbec tebe jako definice top trenéra u nás pro Čechy? Jako, co myslíš, jako, jaký trenér by vyhovoval českýmu národu, aby fakt jako by jsme na něj neměli? Podle mě Trpišovský prostě. Jako myslíš, jo? Jaký on je brutálně oblíbený, extrémně. To je to přesně ono, to prostě musíte, ty jsi to řekl přesně, nám Čechům je to úplně opravdu, prostě musí být oblíbený. Tam máš typ, teď byl druhý kolo, prostě Babiš, Pavel. Babiš by to vyhrál s prstem v prdeli a prostě ne, my Češi, vole, prostě se v druhém kole, prostě všichni proti němu, takže to nevyhraje. Takže prostě musí být někdo, tady prostě lidi musí být oblíbený. A to je s tím českým trenérem to samý. Prostě Bílek byl nejskvělejší, jakoby on byl super hráč, já jsem ho zažil vlastně v reprezentaci, než jsem byl vyhozený z okna, já jsem nevyskočil, já jsem mě vyhodili. No jasně. Tak jsem vlastně pod ním začal a hrál a hrál bych i dál, takže... Doteď hledaj, ne, toho týpka, co tě stačilo. No. Pičo, vole. Promlčeno, vole. Ale to je prostě trenéra, proto ho český národ nevzal, protože on nedělal to, že když já jsem začal už národě, jako po Bricknerovi, tak vlastně, že pan Brickner to byl vlastně obrovská, že ta persona, pak skončil, pořád nebyla zlatá éra, a pak začal takový nový trend, že novináři, vlastně tím pádem veřejnost, diktovali trenérovi, co má hrát, jak má hrát, a ten tlak a to málo kdo unes, takže všichni tak nějak si pamatujeme trenéra Radu, vlastně, jak tenkrát řekl tu svoji hlášku, celý národ těhle na dvou tučníky, tak jsme na ně hráli. Pamatuješ? Já pamatuju si to, no. Takže vlastně se ten český národ naučil jako diktovat tomu trenéru, co má dělat. A přišel pan Bílek, nebo Míša Bílek, a to byl první trenér, který měl všechny úplně v prdeli. Nedával rozhovory, nedělal to, co chtěli. A vlastně ve finále se pak otočil proti němu. Hmm. Takže vlastně on stojí za tím mužstvem a... Takže... Bylo tak, no, nebyl oblíbený. No mě celkově to přijde takový to, že to přestupový období, který zatím tady máme, tak, že Plzeň nakoupila ty hráče, který opravdu potřebuje, což tam je zraněný Kliment, tak, který teď vlastně Vidra ho nahradí. Kvalitní útočník, který hrává s sebou Anglii. Pak koupili do Květa, Romana Květa, který vlastně se může, stejně jak Vlkanova, na pozici. O tom jsme se tady minule bavili, jo, na tom podcast, že nás zajímalo, kam Roman cesty Květ. Zavedou Květa. Já jsem čekal, že to skončí ve Spartě. Já jsem čekal 100% Spartu teda, takže Plzeň taky překvapení, ale zase to svědčí o tom, že prostě asi ten scouting v Plzni funguje. Já si myslím, ten, tam je ten faktor, ten Bílek, protože ty hráči, jak jsem ho zažil já, tak prostě za ním jdou. To je zajímavý, vidět, no. To bylo vidět, myslím, minulý rok, prostě tam. Ty hráči prostě za prskem taky jdou ty hráči. Že? Za prskem jdou taky. Můžu vyjmenovat hráči, kteří jdou za prskem, všichni hráči, který Sparta letos nakoupila. Nejsem z toho úplně nadšený, že vlastně jsme vykoupili celý svět, až od Skandinávie až do Austrálie. A každý hráč řekl, že jde za trenérem prskem, že ho znají. Když to nakonec to mi trošku něco připomíná. Ale tohle se přesně jak si Arzán, to nekoupí. Já by to přijel, to prostě ne. Se prostě ta Sparta musí jednou zvednout, tak třeba jo. Třeba teď. Já tomu ale máš pravdu, pravdu. Třeba, jako fakt, jako já ve výsledku bych to i tak strašně přál tý Spartě. Protože, vole, chci zase vidět Spartu. Bylo, vole, to, bylo by to dobrý, že asi dlouho nevyhráli nějaká změna. A velký respekt, co se tak vůbec neříká, tak jo, se podívejte, ta Sparta, jakou dobu vlastně je ve sračkách. A oni mají tenhle rok nejvíc prodaných pernament, tak tam jo, prostě pořád, tady, jo, a pořád jsme řešili, chodíš, no. Marketingově jsou hodně dobrý. No a prostě tam, a to jsou Spartě, ty fanoušci se zaslouží. Klobouk dolů před spartianskýma fanouškama. Tak. Se dák, jako. Cením. Jinak, když jsme u těch přestupů, Liberec má fantastický zimní okno zatím.
Odešlo, hodně to odlítává z Liberce, jsem koukal. Odešli nám, zima. Odešli nám tři hráči dohromady, jeden z nich udělal 70% gólů i asistencí a my zatím jsme přitáhli jednoho gólmana. Bačkovskýho na hostování na půl roku, takže hele, když dá v prvním zápase hat-trick, vůbec se nebudu zlobit. Ale tak ty si víš, že odchází z Liberce jako v zimě, to je jasný, že jo? Tam všichni vždycky jdou jenom na ten půl rok, ale co tam budeš dělat teďka nejvíc v zimě? Je, že jsem si říkal, tak super ten Tiehy, aspoň se vrátí, to je paráda, to je kopáč jako kráva, vole, a po třech dnech Tiehy jde do Atletiku Wigan. No, to jsem četl dneska to nějak vyšlo ven jako z médií, do médií. Že jsem moc nevohřál v Liberci, no. No, no se moc nevohřeješ. Ale já jsem v Liberci byl teďka nedávno. Ty zamrz telefon, ne, jsi říkal. No jednak tam byla šílená zima, že jsem říkal, že tam pojedu až v létě zase. No, to je zase takový, to jako problém v Teplicích neměli, ne, jako za zimou. Je to samý, že jo. Taky na severu, že jo. Trávník podobnej, viď? No pozor, poslední dobou, jako za mě to ještě tak hrozně nebylo. Teď, no, fakt? Jak se začalo šetřit, tak to asi... poslední dobu to tam, to můžu se třeba, no, možná třeba 5-10 let, no, a prostě se to úplně vpadly, ta tráva, no. A dřív to nebylo, teda, když jsem tam byl já. Myslíte, že je řešení umělka? Na těch... Nebo ten hybrid nějaký, jsme se bavili, že jo? To je normálně ta... No prostě vzít peníze a prostě položit novou trávu, vole. To je... Ne. A to je řešení, vole. Jo, prostě. To je krásné, jako takový, no. No. Prostě vzít prachy z kasy a položit novej trávník. A nechat už trávník trošku, tak. Jako. Občas ho pokropit. Tak. Aby se usadil, bylo to v pořádku. Kde se ti takhle hrálo nejlíp, jako v Německu, jako na nějakém stadionu, na trávníku? Kde měli nejlepší trávník? Ale určitě, pravda, tam je to asi všude. Tam prostě kouhoď, no. A v Česku? Jako nejlepší. Kde se ti hrálo za tvých dob dobře? Ty vačo, jsi mě zaskočil, no, jako... Já vlastně Sparta měla vždycky jako... V Olomouci nebyl párkrát vyhlášený trávník? Je vlastně pravda, no. Že jo, myslím, jo. V Olomouci. Co tak říkáš? Občas. Já jsem byl mladý, to neřešíš, to řešíš jako jiný věci, to řešíš jako, že jsi docela usraný, že jo. Takže... A řešil jsi třeba kopačky, jako tak jako mladý, jsi úplně, jako že jo, mladý. Tak jsi úplně vyklepaný ze všeho, že jo, tak jako, já jsem hrál v kolíkách, když bylo tvrdý, protože když si náhodou uklous, tak tě vlastně někdo zmlátil v té kabině, ty starý, víš, to byla ještě taková vojna. Jo, co to máš to na sobě? No, ty vole, no, takže jako to si fakt jako, z toho jsi byl vysraný nejvíc, jo. To byla ještě vojna, když já jsem začínal. Já jsem si říkal, nikdy neříkej za nás, kdysi, ale prostě to bylo jiný. No. Já jsem prostě tam byl v 16 letech a tam prostě ty frajeři vole ze Sparty, Hunalové, Radové. Prostě tam, prostě jak si tak prostě to byla vojna. No. Prostě ti píčovali celých 15 minut, co je polčastě jebali, vole. Jsem viděl, jak se jmenuje, že jsi na to hřiště, jsi chodil pospátku, tyjo. My tu máme poslední okýnko a to je naše spolupráce se Spot Breakem, což je největší sázková verifikace na českém trhu, která verifikuje přes 400 sázkových servisů a je tam kolem 3000 uživatelů. Jak ty jsi se sázením? Sázel jsi někdy nebo ne? Já jsem takovej živelnej, ale jediný, co mě nikdy nechytlo, tyhle byl gambling. No. A to, když se vracíme na té staré škole, a to je tak takové, jak se to prostě mění, že jo? A tak v dobách, když jsem začínal já, těch 2003, tak bylo 80% v kabině prostě gamblerů. Prostě to si prostě přišel, byl trénink a mezi druhým tréninkem prostě všichni do herny. já měl hrát ligu, vole, já to říkám furt. A to bylo v té době, prostě všichni sázeli, gamblovali, tyve, to nebyl v týdnu jeden den, aby tam u pana Hrdličky nebyl tyve nějaký Ukrajinec, tyve, že tam šel pro někam, tyve, že mu dluží prachy, tam vždycky tam řešil, tam, jo, hasil, tak Egon, tam hasil. Egon by mohl vyprávět. Nebylo, až pojím, jsem nezažil, ale jako, že tam vždycky někdo nestál, nechtěl nějaký peníze, tam pan Hrdlička tam vždycky hasil. Takže, ale já jsem nikdy, tyve, člověče, já jsem vždycky... Nesázel si. Co jsem hrál vždycky, byl ty plišáky skurvený. No, tak to jsem dneska... Já umím, kámo. Ale to já tam... Já taky, ale. Já to umím, já fakt. Já taky, ale. Mohli bychom na souboj někde. Já se mohli. Kámo, já fakt normálně vytáhnu z každého druhého automatu na plišáky, vytáhnu plišáka. Jako... Fakt to umím, jako. Ale každopádně, já jsem tam k těch hernách a já jsem tam ven házel stejně víc, jak oni volá. Ten házel třeba 2 litry, protože mi to nešlo, že jo. Ale... No, tak to se dneska změní. Sázení, jako... Ty jo, vlastně pozor, teď jedný nejmenovaný jsem si chtěl sledovat Českou ligu, protože nemám útučko doma. Mám vlastně T-Mobile televizi. Tak jsem se založil nějaký sázkový prostě účet, aby to mohl sledovat Českou ligu, třeba na Teplice, víš. Fortuna, jo, tým spolu. Ale já jsem tam loupnul, jo, tam když liter se založil, takže teď jsem párkrát si něco vsadil, tak jako na chuť, ale já jsem takový ten typ, že prostě vsadím 5 zápasů, jako ale na jistotu.
a nevyjdou mi čtyři. Nevyjdou. Čtyři. Já to znám. Jeden vyjde. Kámo, já jsem jako úplně mimo. Mě, jako kdyby si sázel proti mě, tak vyhraješ barák. No. Říkám, pět, ale totálně na jistotu, aby si prostě vyhrál, i kdyby za tisícovku třeba 50 korun, tak stejně čtyři nevyjdou. Za tisícovku 50 korun. Prostě, jako tohle to fakt je úplně mimo mě. No, no tak to tě naučíme dneska, no? Dneska budeš mít tu možnost si tady něco jako zase vytipovat a vysázet. V téhle době hodně jakoby podvodníků sázkových a vlastně Sportbreak se stará o to, aby typy, který když někdo vsadí, tak aby nebyly smazány a vedly se spravedlivý statistiky. Mm. My s Děkysem jsme toho součást, my jsme tady jeli docela velký bomby přes mistrovství světa. Děkysi, v jakých číslech, červených nebo zelených? Minus 9 tisíc. Což já jsem na tom dobrý, jako no, když se nezblázníš, že nedáváš to za velký. No. Já jsem na tom podobně a vy se můžete do budoucna těšit na Hero Hero, dostanete členství, nebo takhle, na Hero Hero, členové našeho Hero Hero dostanou členství od Spotbreaku zdarma na sázení, takže můžete se s náma zapojit a můžete s náma sázet. A to se vyplatí. A to se vyplatí. Pánové, když si teda jako ze servisu nevyberete mě, to je bylo hodně blbý, to byste byli velice hloupí teda. Jo. My vám tady dneska taky zkusíme natypovat, teda typneme si tam nějakou jako typovačku mezi náma na víkendovou ligu, která se hraje, tak uvidíme, jak budeme úspěšní všichni. Věřím, že vyhráme Mailand a už nebudeme řešit žádný prachy. A mě by ještě zajímalo takhle... Ty furt něco vyhrávat. Nechtěl vyhrávat a nechtěl bys nic řešit. Ty vůbec nechceš bejt. Mě by ještě zajímalo z tvýho... Ty jsi teda zmínil, že teda ty borci, když byla pauza mezi tréninkama, ještě herna, bum, bum, bum. A třeba sázení jako na fotbal, jako sázeli nějaký borci? No jasně. Nejmenovaný. Třeba dostaneš žlutou kartu. Jestli co? Že dostane třeba žlutou kartu. Nebo to ještě nebylo tak rozjetý, tak už se můžeš sajít úplně na všechno, jestli hraje frér v kulíkách nebo v lisákách, že jo. Ale v těch tak nebylo, ale jako sázel se, no, sázeli. Ale... A sázeli jako i na ten svůj tým, kde hrajou? Tak jestli to někdo dělal, tak to asi nikdo neřekl určitě, ale tak to se nesmí, máš ve smlouvě, že to nesmíš, ale to byl jestli nějaký případ. Já jsem to ale nezažil, že by někdo sázel, nebo že by se něco provalil. Hmm. A to je zajímavý, že teda tebe to sázení teda úplně jako minulo. Co jako to neminulo, zajímavýho, vole. Ale jako neminulo, ale jako když jsem zjistil, že fakt netrefím, vole, vůbec nic, ty vole. Tak, tak tě to tak nasere, že... A já jsem říct, no, nebaví mě to. No. Pičovina. No. Tak jdeme na to, tak jdeme, typy jsem vybral tady zápasy, hraje se manchesterovský derby. Práže bude mít zajímavou sobotu. Teď je to trošku to. Tak jak myslíš, že dopadne? Hrajete doma proti City? Ty vole. Tak jak si myslíš, že to? Yeah. No, tak když bude hodně velký štěstí a ze City se zraní třeba 6 hráčů, tak by mohla být remíza. Remíza? No, dám tam remízu, jakože nevsadil bych na to, ale nechci říkat, že prohrajou, tak dám remízu. Kdy vy jste naposled porazili vlastně City? A to na to asi 2013. No pozor. Pozor. 2021 jste vyhráli 2-0 naposled. No. Tak to je krásně, třeba se to bude opakovat. No, to jsem zvědavej. Jako byl bych samozřejmě rád, ale to... Děky, u tebe si vyberu zápas Brighton-Liverpool. Brighton, jednička. Čistá jednička. A nějaký jako góly, že třeba 1,5 plus, nebo... Že nějaký hráč dá góla přesně. 2,5 plus. Jakože 2 a více gólů. A výhra Liverpoolu. Teda výhra Brightonu. Výhra Brightonu, no. 2,5. Kdyby jsi prostě vsadil na oba. Já bych asi dal oba. Ne, výhra Brightonu. Typu Brighton super, teďka mě baví. Liverpool v hajzlu úplně. U tebe si, Martine, bohužel Bundesliga se ještě nehraje, tak ještě zvolíme u tebe anglickou ligu. Je nějaký, já ti tady dám takhle to zápasy. A budeš mít, že jsi naším hostem, aby jsi tady vybral někoho z 20. kola, na koho bys jsi dal. Doporučil bych zápas Tottenham a... Jo, sorry. Tottenham a Arsenal bych ti doporučoval zápas. Hraje se derby v Londýn. Londýn. Tak to bude zase v Liberci veselo. Myslím, jak to, jak budeš mít taky veselý víkend. Aspoň, že Liberec nehraje. Chelsea jedna. Chelsea hraje proti komu? Kristova. Takže Chelsea dáváš, dal bys jedničku, hodil bys to na to. Věříš Chelsea, jo? Jsi blázne. A zápas teda... Na to nekoukáš. A derby, díky. Derby jasná dvojka. Jsi si jistý, že to? Jo, bez inkasovaného gólu. Možná 6-0, vyhrám.
Pánu, ještě by mě zajímalo krize West Hamu, která nadále pokračuje. Tak myslíte, že West Ham bude mít ještě těžký boj o to, aby se zachránili? Protože na poháry to moc letos nevypadá růžově. Já si myslím, že budou rádi, když se zachrání jako ligu. No, já doufám, že se začne dařit, aby jsme mohli jít na podcast. Myslíte, že třeba nějaký případný odchod, spekuloval se o tom, že by Coufal měl odejít z West Hamu? Do Leverkusenu, že jo? Třeba Alonso, myslím, že ho chtěl. Jako bylo, pro ní by to byl určitě mega posun, nebo ne mega posun, ale minimálně by hrál o poháry, že jo? No to jo, to určitě, no. Hrál... Co ty si myslíš, co je pro hráče reprezentace lepší? Bejt fakt v top klubu, ale bát se o místo, anebo jít někam v zahraničí na průměrný místo? Teď samozřejmě neříkám, Leverkusen není vůbec průměrný místo, ale no. Myslím třeba nějakou horší ligu, ale v zahraničí, ale hrát. Já jsem celkově zastával, protože jsem v Německu rád, jestli pořád řeší, jako jestli někdo rozhraný nebo nerozhraný. Jsi v kádru Bundesligového týmu nebo bez nemu. Tak třeba útočníka bych to už vůbec neřešil. Tam prostě stejně trénuješ s těma nejlepšíma. A ten trénink je stejně podle mě víc jak ten zápas. Takže jako takový to nerozhraný to... Stejně trénuješ ty pičo každý den dvakrát, vole. No, hlavně s těma nejlepší, jako ty jsi stejně rozehraný, to jsou takový keci nerozehraný. To je. Třeba chápu, dobře, chápu to. U obránců stopy, protože tam může být třeba nejistý, že na stopě se bová místo, ale všichni hráči, kteří prostě jenom hrajou. A u brankáře to chápu, že je rozchytaný, že jo, tak prostě třeba nebude mít nějaký sebevědomí, ale jsi útočník záleží, to je plně uprdele, jsi rozhraný nebo ne, prostě trénuješ každý den s těma nejlepšíma, takže prostě tu úroveň máš a neřešil bych nějakou rozhranost. I ten back, pravý back Coufal, si myslím, že není vůbec, když nehraje, tak pořád má takový tréninkový, tak jako je to lepší než všichni ostatní české ligy, že jo. Mě by ještě zajímalo tvoje tipy na vítěze 4 největších lig a pak ještě do toho přimícháme Českou ligu. Takže kdo si myslí, že vyhraje Bundesligu letos? Asi je Bayern, to je jasný. Bayern do Anglie? Já to nesleduju, ale jsem by řekl, že Arsenal, přál bych to Arsenalu, to je taková Spartička, no. To je Spartička, souhlasím. S Spartičkou nesouhlasím, ale Arsenal dobrý. Španělskou ligu? Bych to přál Barceloně. To je s tím Lewandowským, přál bych to Barceloně. I když jako potom co mi tam předvedli do parádu, ale... ale to je, tomu jako se říká rytířský čin. Ty lidi jsou jako fakt cigáni tam, ale jako Lewandowský a Barceloně bych to přál, no. A italská liga? No, tam vůbec teďko ne, že jo? Napol tam nahoře. Tím bych to přál, no. Už jako tam... Já tam nikdy nebyl. Myslím, že teďka bude Neapol Juventus, ne? Dokonce i zápas. Teďka hráli s Interem a prohráli teda. A teď bude Juventus, Neapol Juventus bude teďka, myslím. Můžu se ti hned podívat. Bylo by to rok potom, co umřel Maradona, že jo? Takže by to bylo takový, taky romantický, jo, že Neapol. Taky romantický, že jo, hraje Neapol. Juventus hrajou 13. v pátek proti sobě, tak to bude takový zajímavý. Pátek 13. V pátek 13. hrajou proti sobě. Takže Neapol. A v české lize? Já to přeju Plzni. A myslíš, že to ta, že dal bys na to, vsadil bys na Plzeň? Asi jo, tím jak udělali toho vidru, tak si myslím, že tohle to je pro ně dost důležitý krok. No. Další Liga mistrů na cestě. No, to bylo úžasný, ne? Myslím, já jsem se bavil výborně. Na to se výborně sázelo na góly proti Plzni. Na tom se dá vyhrát Mailand. Pánové, my jsme u konce YouTubeové části. Děkujeme moc, že jste nás sledovali do téhle chvíle. A my se přemístíme na Hero Hero, kde probereme Martinovu kariéru fotbalovou a jeho vlastně nový koníček v MMA, kdy se stává novým Vémolou a vládcem oktagonu. Ne, Vémola, ne, novej. Prosím? Ne, novej Vémola, ne. Novej, já se jdu svoje. Novej Fenin. Novej Fenin bude. Nová éra pana Fenina. Děkujeme moc, mějte se krásně, vidíme se na Hero Hero. Ahoj. Ahoj. Mějte se. Čau.